začal u Lidičky. Jako začínající hráč jsem řešil strašně velký problém. Tím problémem bylo, že mi nikdo nebyl schopný říct, jak si tu hru nastavit tak, aby mi fungovala především pro citlivost myši. První, co je důležité si říct, že citlivost myši je potřeba mít nastavenou ještě před vstupem do hry. Na to jsou ideální herní myši, které mají aplikace, v kterých si můžete nastavit jednotlivou citlivost. Já mám myš od LG, používám G502 Hero, neříkám, že je nejlepší. Sám jsem si ji koupit původně nechtěl, donutil mě k tomu kamarád a já jsem nechtěl utrácet, teď jsem naprosto spokojený, i když jsou věci, které mi zcela nevyhují, ale z myší, co jsem kdy měl, prostě naprostá bomba. Podstatný je, že citlivost myši by se měla odvíjet podle velikosti podložky. Já mám herní podložku poměrně malou, mám nějakých řádově 35x30 podložku a díky tomu, že je takhle malá, tak ta citlivost musí být taky malá, abych jsem při pohybu na té podložce, aby mi nechyběla velikostí podložky a zároveň abych pokryl celý pohyb jako hráč po ploše hry, monitoru, abych se byl schopný otočit minimálně o nějakých 200 stupňů na jeden zátlak zleva doprava nebo zprava doleva, prostě po celý ploše podložky. Moje nastavení je 750 dpi, co jsem se takhle bavil s ostatníma hráčema, tak i na velikánských podložkách mývá někde 800 dpi. Pro samotnou hru potom si nastavujou přímo ve hře citlivost myši jako takový. Já vám ukážu to nastavení ve hře, který mi nikdo nebyl schopný pořádně pomoct. A akorát mi vždycky říkají, udělej to a to, ale už mi neřekli proč, co to udělá a většinou mi to pak tu hru totálně poškodilo. Nechci být zprostej. Takže to pak bylo nehratelný. Základem nastavení citlivosti settingu v kontrolu, kdy mám citlivost myši 750 pro hru nastavený, kdy mám aplikaci myši nastaveno při spuštění PUBG se mi nastaví citlivost myši 750 dpi, tak mám General Sensitivity 48. S tím jsem zkoušel hrát všema možnýma směrama, tohle mi zatím nejvíc vyhovuje, možná to časem změním. Nejpodstatnější, ale co považuji pro tuto hru, je Vertical Sensitivity. Proč Vertical Sensitivity? Každá zbraň, ač na ní máte kompenzátor, tlumič nebo flash, tak vám prostě kope. Kope ve směru především nahoru, že zvedá. Některý zbraně víc, některý míň. Já mám Vertical Sensitivity na maximum. To znamená, že pohyb myší na té malinký podložce je poměrně krátký při střelbě. Aim sensitivity, to je prakticky základní pohyb ve hře jako takovej. Nahoru, dolů, doleva, doprava, střílení od boku. AD sensitivity je střílení přes mušku, a přes základní mířidla, plus přes red dot a přes holo. Pak je nastavení pro jednotlivý skoupy, kdy na dvojce mám 30, možná půjdu maličko níž, zatím to nechávám na té 30, zatím mi to vyhovuje, díky tomu, že jsem si Vertical Sensitivity nastavil na maximum. Já vám to Vertical Sensitivity ukážu potom ve výcvikovém centru, jaký je mezi tím rozdíl. Víte, že jednotlivý skoupy se mi potom snižuje ta citlivost. Ono je to daný tím, že čím větší mám přiblížení, tak pohyb té myši na té osmičce, kdybych měl na těch 30, tak já bych myší pohnul o půl centimetru, ale na skoupu by mi to udělalo půl metru. Takže čím větší přiblížení, tím nižší musí mít citlivost pro ten skoup, aby ten pohyb tou zbraní odpovídal pohybu té myši. Osobně jsem s tímhle nastavením v současné chvíli absolutně spokojený, ale jak jsem řekl, možná to ještě budu snižovat, asi ne u té dvojky, ale u těch ostatních, ano. Hodně to potom pomáhá, když máte správně zacíleno už na hráče v dálce, kdy zvednete zbraň a koukáte přes skoup, tak to malinký doladění potom
aby se s tou myší mohly pohybovat poměrně hodně, ale neutíkala vám ta zbraň o desítky metrů. Naopak, aby vám se pohybovala co nejméně, abyste mohli co nejcitlivěji zamířit na tu kebuli nebo aspoň na to tělo. Teď vám to ukážu. Já teda ještě musím dát restart lobby, aby nám to nemuselo načíst správně. Já zapnu tréninkový centrum, doporučuji každému, než se do té hry vůbec pustíte, jděte do tréninkového centra a udělejte si to základní nastavení pro ty vaše zbraně. To základní nastavení je opravdu strašně důležité pro to, abyste se byli schopni vůbec trefit do protihráčů. Teď se potřebuji zorientovat sem, vypnu si tenhle ten idiotský pohled. Vezmu si na to jinou klávesnici. A vezmu si udělat u začátečníku poměrně oblíbenou zbraň, která bývá nejčastěji u MPčko, když ho teda najdu. Já se ji nikdy nemůžu zorientovat. Krucinál, kde to u MPčko je. Zas mi ho někde ukradli. Vidíte někdo UMPčko? Já ho nevidím, jsem prostě slepej. A tady to je UMPčko. Na to UMPčko si vezmu velký zásobník, ať střílíme co nejdýl, ať vidíme ty rozdíly v tom nastavení. Teď si vezmu munici. Takže tady si vezmu velký zásobníček. Z 25 vlezu na 35 nábojů. Ještě si doplním munici. Vezmu si Vertical Foregrip, který je považovaný za nejlepší v této hře. I když názory se pochopitelně různí. Vezmu si kompenzátor, který mi bude snižovat reakci zbraně. Vezmu si dvojku skoupa. Jak jsem říkal na začátku, já střílím především přes koupy a vezmu si Canted Shield, což je vlastně red dot, akorát je umístěný na boku zbraně. A mám asi všechno, co potřebuju. Podívám se na zbraň, ano, mám ji kompletně celou osazenou. A ukážeme si, jak mi to bude zvedat při střelbě. Pohyb myší při této střelbě je zhruba, já to změřím, 8 cm. Přes red dot už je to jenom nějakých 5 cm. Teď skočím do nastavení a ukážu vám nastavení, který je základem ve hře, to je myslím 1,2, jestli se nemýlím. Zkusíme to přes rybu. Tak teď už jsem měl pohyb zhruba nějakých 10 cm na redotu. Na optice už to prostě nestíhám stahovat. Ten pohyb musel být rychlejší. Pohyb byl dlouhý zhruba 15 cm. Takže to stahování té zbraně, aby nekopala, aby vám na začátku hned nezvedla, tady trošku snížím hlasitost hry jako takový. Tak zvedání zbraně, dělám vertical sensitivity, já mám na maximum, protože mám malou podložku, tak abych se do té podložky vešel. A nemám munici, dojdu si pro munici znovu, aby jsem si nevzal batoh, abych ji pobral víc. Kde ta munice by to má? Tady. Takže znova vám to ukážu, vytaženou senzitivitu pro citlivost na zvedání a mám vertikální pohyb na dvojku red dot v řádově 5 až 8 cm.
na redotu to byly nějaký 3 až 4 cm. Pokud máte malou podložku, potřebujete mít extrémně nastavenou citlivost na vertikál. To je to nejzákladnější nastavení, které potřebujete udělat nejenom na míření přezadí, což si konec konců můžeme i zkusit. Já zkusím ještě sundat optiku jako takovou. A ten pohyb je prakticky stejný jako přes redot. Je vlastně úplně stejný. Pak, když máte tohleto nastavení, jste schopný toho hráče trefovat do jednoho místa a ne střílet po celém těle, kdy jednodušší se rozstřílíte tu ochranu, kterou na sobě má, ať je to přilba, ať je to vesta. Prostě více ran do jedné části zbroje ji rychleji rozstřílí, než když budete střílet po celém těle. To je asi všechno, co jsem chtěl těm úplným začátečníkům poradit. Jděte do výcvikového centra a nastavte si citlivost pro jednotlivý hledí, pro jednotlivý redoty a pro jednotlivý optiky a celkový pohyb vaší myši a citlivost vaší myši ve hře. Tohle otáčení, co teď dělám, tak na to mi stačí celá moje podložka. Já se otočím o 360 stupňů na malý podložce s nastavenou citlivostí, co mám. Je to zbytečně moc, chtělo by to míň, ale jsou okamžiky, kdy vy se v té hře potřebujete o těch 360 stupňů otočit. Takže fakt jděte do toho výcvikového centra a ty základní citlivosti nastavte a hra hned bude úplně jiná, než v tom základu, který máte od hry nastavený. No, to je asi všecko. Mějte se hodobožově.